The Movies je skvělá hra, kde si můžete vytvořit své filmové studio a dokonce i natáčet filmy. A po předchozím úspěchu s Jiřinou Bohdalovou jsem se rozhodl přizvat nové celebrity, s kterýma natočíme pár mistrovských kousků. Já jsem Mejš a dneska si zase zahrajeme The Movies. Po velé úspěšné trilogii s Jiřinou Bohdalovou je na čase expandovat naše studio. Vyrobíme si tedy plastickou chirurgii, ano. Utratíme všechny svoje peníze. Nevím, jste úplně moudrý. A kapitál je zase v prdeli. Máme poslední film, který nám ještě něco vydělává. Musíme rychle natáčet nějaký věci. Vím, že k tomu budeme potřebovat nějaké celebrity. Přátelé, povolal jsem hvězdu českého showbiznisu. Přivítejte Jaromíra Soukupa. Nemá co dělat. Máš málo pořadů nebo co, ty vole? Budeme premiéři. Nebyl by to Jaromír Soukup bez Agáty Hanichové. Patří na něco působivého a to bude asi nějaký nový manžel. Naše nové hvězdy máme. Plastická chirurgie je taky nachystána, výborný. Tak Agáto, jdem tě upravit. Cíze, seš tady úplně nová. Ježe, nechci vědět, co z toho vyleze. Oni ho radši zamaskovali, aby nebyla vidět. O oh, bože, oni mě rozsekali ksicht. A sudejte ty obvazy, až jsou zvědavý na toho sloního muže. Ty nic nezměnili, jsi furt stejná. Se oklepala, zbytky kůže musím oktřepat. Myslím, že je na čase si udělat nějaký scénář. Film se bude jmenovat Film Jaromíra Soukupa. The Movie. Hlavní roli Agáta Hanichová jako Hanicha Agátová. Jaromír Soukup jako Jaromír Soukup. Začneme ve vězení. Kde jinde? Ty psi se samopalama, tak to bude hodně zajímavý. Ano, Agáta bude pracovat jako uklízečka místní. Co to má na hlavě? Neil Breen si zahraje komparzistu se samopalem. Nevím, proč vypadá Neil Breen takhle, upřímně to nechápu. Ježíš, to bude strašný film tohle. To bude taková pičovina. Tak, mám hotovo. Jestli toto nebude masterpiece, tak už nevím co. Ale Agáta už se učí scénář, je to dobrý. Ježíš, my nemáme hotový kulisy, sakra. Proč to ještě není postavený? A my už jsme v minusu, ještě jsme ani nezačali natáčet, to je pruser. Makej ty vole, makej. Tak, šup. Holoto, makejte. Hlídám bar, aby tam náhodou Neil Breen neměl chuť zajít. Hlasáme, až bude naše studio v plusu. Agáta Hanichová nasadila paruku. Možná budete trochu zmatení, protože v každé scéně mají naši hlavní hrdinové jiný účes a jináčí oblečení. Ještě jste se úplně nenaučil to hru ovládat. Vidíte, Jaromír Soukup má jenom bílý vlasy. Kapka a jdeme na to. Fakt hrozný, kolik peněz stojí takový blbej jeden film. Zase změnili oděv. Kam jdeš? Spatřuji něco působivého, ty vole, ano. To je ten odpadek, co tady nikdo neuklízí. Bohužel všechny naše uklízečky prasou na filmu. Ano, bude to trošku western, trošku sci-fi. Jak můžete vidět, venku jsou planety z nějakého důvodu. Ano, děkuju, děkuju. Tohle je výsledek mého podnikání. Takhle nějak jsme podnikali, pak přišla Jiřinka Bohdalová, pak jsme zase podnikali, pak přišla znovu Jiřinka Bohdalová. Já jí můžu přidat platy a nemůže snížit, sakra. A Neil Breen by chtěl přidat, je nespokojen, hajzl. Já ti slibuju, Neil Breene, že pokud tento film bude úspěšný, tak ti zvýším plat. A bože, už to tam vyslíkají. Ježiš, to jste neměli vidět. To jsou spoilery. Další scéna bude v koupelně, ano. To jsou nejoblíbenější scény našich diváků. Úplně změnili účes. Ty vole, to tady maluje, to je dobrý. A nevadíte, že se natáčí z druhé strany, jo? Já se nestíhám, kam běžíte. Já jsem vás chtěl sledovat. Jaromír kouká z okna pro jistotu. Co tam vidíš, Jaromíre? Teď je tam v okno. Ty šmíruješ někoho, ty uchyle. Agáta je nějaká nespokojená. Začíná být ve stresu, sakra. Chystá se opít. No jo, že mi to nepřekvapuje. Hajzle. Ty myslíš si, že když změníš účes, že mě utečeš? Nálada hvězdy nula. On je strašně nasranej. Oni jsou všichni hrozně nespokojení. To bude strašný film. No, tak si běžte ožrat. Mně už je to jedno. Radostná událost. Napřed zarchivujem poslední Jiřinu. Budeme dělat, že nikdy neexistovala. A jdem vydat náš film. Film Jaromíra Soukupa, The Movie. Vztahy mezi hvězdama průměrný. Vztahy mezi těmato dvěma hvězdama už bych řekl, že jsou podprůměrný. Já mi to pustí, přátelé, já se trochu bojím. Film Jaromíra Soukupa, The Movie. Bývala jsem uklízečka v jedné věznici. Pracoval tam Jaromír Soukup. Jako hlavní opírač omříš. Co se tady děje, kurva? Co to je? Dobrý den, pane premiére. Dobrý den, pane řediteli. Jaromír si dal k sprchu? Zrovna když jsem byla ve vězení a pak jsme byli u mě doma a musela jsem do vany. Bylo to velmi nepříjemné, už to nechci nikdy zažít. A když se ti to líbí, Agáto, nekecej. Tady máš jebáka, ukáž vymáčknutí ho. Au, to bolí. Mě to připomíná, jak se nám tenkrát koupal v obýváku ten
divný borec, pamatuješ? Ano, to jsem teďka šmíroval sousedy. To je mrtvola, to nemůže být Agáta Hanichová, přece ji nikdo nemohl zavraždit. To jsem nebyla já. Já mám totiž růže, které si nedám na hrob. Jsi můj, Jaromíre. Odnesu si tě domů a tam tě sním. Bože můj. Tak to bylo dost hrozný. Tento masterpiece dává úplně stejný smysl jako vztah Agáty Hanichové a Jaromíra Soukupa. Solidní film, který bohužel pokladnu asi moc nenaplní. No to já doufám, že naplní. Dávám hodně zabrat na v tomto filmu pár hvězd. Jsou tam dvě největší hvězdy, které si můžeš vybavit, ty vole. A dívejte, jak se sypou prachy. Opening weekend vydělává hrozně moc. A Neil Breen už je spokojený, už se ožral. Neil Breen s Agátou Hanichovou se ožírají. Ona se na něj ani nepodívá, já ho nemůžu ani vidět, toho režiséra. Jaká to, jak se těší na pokračování? Já jim tady můžu dávat takhle kostýmy, to je super. Musíme si ho teda vytunit nějak. Ano, tenhle kostým se k němu hodí. Jemu se to nelíbí, on je úplně nasranej. Tak tohle nosit nechcu. On si nic nelíbí, to je strašný. Další nespokojená hvězda, měli byste se jí spolu opít. Jsou nasraní. Agáto, co si o tom myslíš? To je strašný, co mám na sobě. Je to odporný, vypadám jak flundra. Ale já jim zkusím přidat peníze, třeba to k něčemu bude. No, to jim musí stačit. Jenom 500, já se to můžu vysrat. Oni se furt povídají. Tady se nám začíná rýsovat láska, to je dobrý. Třeba jim udělá radost, že jsme jim přiklepli pokračování jejich velkofilmu. A bude se jmenovat Rozvod Jaromíra Soukupa. Jaromír Soukup jako smutný Jaromír. Agáta Hanichová jako Agáta Nesoukupová. A v tomto filmu se budou rozvádět. A bude to velice dramatické ve stylu Války růžových. Tento film bude nejakčnější film našeho studia, který kdy vznikl. Myslím si, že tohle uspokojí úplně všechny. Naši herci jsou stále nespokojení, ale už uvidíte ten scénář. Nebudete vidět co dřív. Počka, ona se učí scénář, u toho mám v ruce pistol. Nechci, co si o tom scénáři myslíš teda. To je ale kokotina, to je strašný. A kde jdeme natáčet? Mám, že to zlepší jejich náladu. Sotva jsme se z těch dluhů vyhrabali a zase se propadáme do ztráty. Agáta Hanichová s Jaromírem jsou ve svém přirozeném habitatu. Ale tentokrát je to ve scénáři. Hrozí si uzavření? Co to znamená? Jemu se nelíbí jeho imič. Já mu budu muset udělat asi plastiku. Upraví obličeje. A Agátu taky. Já vám zaplatím liposukci a plastická prsa, ale jenom pro Jaromíra. Tak teďka je tam obsazeno. Promiň, teď tam leží Jaromír, můžeš tady zatím... Můžeš zatím uklidit odpadky? Pane na straně. To jsem tomu asi nepomohl úplně. Jemu se to nelíbí. On je ve stresu. Kostým podvodníka, to by se ti mohlo líbit. Ne? Kostým kuchaře? To se mu líbí. Ty chceš chodit jako kuchař. Vítejte u dalšího dílu vaření. Kostým ninji. OK, to má zatím nejvíc. A co se ti teď nelíbí? Máš stres? Tak se pojď ožrat, ať nemáš stres. Proměna nezabrala. No jo, tak to se jí líbí víc, to jasný, vole. Pomůže ti, když se pojdeš ožrat za Jaromírem? Ona nepoznáš, že Jaromír, protože on je ninja, vole. Já to nenávidím úplně teď tu práci, to je fakt strašný, že? Odpal na svých bedrech, mám světé problémy, takže poslední věc, kterou potřebuji, abys mě otravoval. Takhle nějak probíhal jejich rozvod. A o tomhle my točíme film, to je super. Ale vypadá to, že mi to pomáhá, tady ta terapie. No víte, stačí se ožrat a všechno je hnedka lepší. Konec, jsme trochu v mínusu, jinak nic. Ježišmarja, Jaromír Soukup ožralej. On je natáčet ožralej. On je úplně na káry, doufám, že to bude vidět na tom filmu. Oni jsou furt nespokojení, já to nechápu. Září už chtěli vypadnout, to už je srpen 1963. Film je hotov, přátelé. Rychle vydat. Dvě hvězdy, kvalita scénáře, já se lepším. Neil Breen podal jeho životní výkon. O ty vole, ta muzika je teda hodně dobrá, jako. Ta se k tomu hodí. Přece nám je to akční film. Rozvod Jaromíra Soukupa. Ty hajzleden, chci se s tebou rozvést, už je mám plné zuby. Kdo má furt koukat na ty tvoje pořady? Agáťko, to nějak vyřešíme, neblázní, přece to nemusíme hnedka ukončit. Seru na tebe, hajzle. Abys chcípl... Au, kurva, co to je? Tak ty svině, mi nebudeš odmlouvat, co jsi smyslela, jako že se nechám rozvést. Ha, já už mám stejně jinou. Jmenuje se Ludmila. O pane bože! Já vás zabiju. Já musím na tebe samopal. Miláčku, jsi tam? Halo, miláčku. Posílám pusinky, halo. Ale telefon nikdo nezvedl. Já to asi radši nezvednu, co když tam bude Agáta Hanichová. Tak, chcípni, zabiju tě, vůbec nevím, proč tam je druhý Jaromír. Co se tady děje, kurva? Přišel jsem to vyřešit, jmenuji se Neil Breen. Ticho tady! Ach jo. Uklidníme se, jo, všichni.
Pojďme si promluvit jako lidi. To víš, že jo? Ale kdo to tam leží? To je mrtvej Jaromír Soukup. Haha, zabila jsem ho. Všechny události jsou smyšlené. Tak toto byl zatím náš nejlepší film, přátelé. Promiň, Jiřínko, odpočívej v pokoji. Kolik ten film stál, ty vole? Ten film stál 82 tisíc, to prdele. Natáčel se 28 měsíců. Tak dlouho ani netrval vztah Jaromíra Soukupa a Gaty Hanichové. To byly možná tři jejich vztahy. Průměrný film, ale úspěch je dost nepravděpodobný. Tak to jsme v prdeli. To je graf mého podnikání prostě, toto. Oni mě fakt opustili. Jakože Jaromír Soukup s Agátou mě fakt jako tady nechali v tom, jo? Oni fakt zdrhli. Já se na to vyseru. Oni fakt dali padáka. Jaromíre? Haha, je zpátky. Já jsem si naspawnoval novýho Jaromíra Soukupa. Jsem zpátky, děcka. No, ale bohužel, co si budem. Tady ten celý projekt Agáta Hnychová ti moc nevyšel, Jaromíre. Myslím, že na čase ti najít někoho novýho. Kdo to je? Ať je jak vítr. Ano, přátelé. Není to nikdo jiný. Stůj sakra, ty svině. Jak chci udělat reveal. Ježíš, kam jde, ty vole, tak je normální. Lucka Vondráčková, Jaromíra Soukupa. Lucka Vondráčková jako Lucy Vendriu. Jaromír Soukup jako Jaromír Soudruh. A Jaromír Soukup bude hrát ve svým tradičním oděvu. Já budu hrát detektiva, ano, detektiv Jaromír Soukup. Tak, mám nachystaný poslední scénář pro dnešní poslední film. Doufám, že nás to trochu zachrání. Neil Breen je furt nespokojený, to je strašný. Tak nacvičujte, stojí nás to plno peněz, dělejte. Jdeme natáčet. Makejte, sráči. Uvidíme, jak se osvědčí Lucka Vondráčko a snad to bude lepší než její poslední film, vole. Celý film se odehrává v jedných kulisách. Samozřejmě, nemá to nic společného s tím, že máme málo peněz vůbec. Otravuje špatnou náladou. Klasický Neil Breen. Já měl začít točit kratší filmy, co vydělají nějaký prach. Tady ty tříhodinový blockbustery se mi moc nedaří. Ta hudba je hodně dramatická, musím říct. Oni odpovídá té náladě. Ano, náladě Neil Breena, který se jde zas ožrat. V žádný případě, hajzle. Jo, ten film vydělává ale docela dost, jako 132 tisíc. Doufám, že ty penízky jen tak nepřestanou proudit. Dobře, jedno pivo, jo? Jedno pivo, dopijem a jdem. A je dobrý, že tím, že jsem naspawnoval novýho Jaromíra, tak má zase 6 tisíc. Ušetřili jsme. Třetí díl naší trilogie. Jdem ho vydat. Ano. Neil Breen tentokrát docela zklamal. Vlastně všichni zklamali. Studio Zlatý Šlínek uvádí romantickou komedii Lucka Vondráčková Jaromíra Soukupa. Hlavní roli Jaromír Soukup jako Jaromír Soudruh. A mám tě tady, ty svině. Přinesla jsem ti kufřík a taky samopal. Ach, to je těžký ten samopal. Musím se vykoupat, jak to bylo těžký. To bylo hrozně náročný. Ty svině, ty jsi nám vlezla do vany. Kdo ti to dovolil? Padej do vězení, to se musí prošetřit. Nikdo se nekoupe ve vaně Jaromíra Soukupa. Ano, a ty se nesměj, zrsku. Ale ne, já jsem Lucka Vondráčková. Však si mě najdi na internetu. Nedělej to. Já jsem velká hvězda. Zadej si to do Google a uvidíš, co jsem zač. Prosím, puste mě! No tak já si tam teda nandu s Vondráčkou. Schválně by mě zajímalo, kdo to vlastně je. Jestli je to fakt celebrita. To si až prdel. Já jsem byl Jaromír Soukup. A to je celý. Recenze jsou velice jasné. Všichni jsou zklamaní z Lucky Vondráčkové. Lucka Vondráčková v tomto snímku často ukazuje svoji neskušenost s romantickými filmy. Viděl jsem hrajícího šimpanze, který byl přesvědčivější než tohle. Lucka Vondráčková byla tak dřevěná, že z ní mohl být klidně stůl. Přátelé, myslím si, že z desák Jaromíra Soukupa to bohatě stačí. Že to tady uzavřeme, tady tuhle ságu. Hvězdy jsou sice spokojené, protože právě vydali velký megafilm, ale já moc spokojený nejsem. Já jsem takový Neil Breen. Spokojený budu, až dáte lajčíček, zanecháte nějaký motivující komentíček. Samozřejmě moc krát děkuji všem hrdinům. Na pravé straně vidíte jejich ctěná jména. Mějte se krásně. Jsem velice rád, že jsem naši společnost vytáhl z dluhů. A pokud budete chtít, můžeme zase pokračovat. Vše závisí na vás, přátelé. Mějte se hezky a nazdar, kryplosauři.